dříve vykládáno jako z hlediska Sovětského svazu trochu jinak, než to skutečně je. To znamená, ono je to vlastně filozofická věc, protože pro Sovětský svaz byly vesmírné záležitosti, propaganda a věda. To znamená, že to, že vlastně většina jejich úsilí byla udělat vojenské rakety a podobné věci, o tom se nesmělo mluvit. A na druhé straně máme tu druhou filozofii a to je vlastně, že je to biznis. To znamená, to je právě to, když vidíme tu inovaci, kterou třeba způsobil Kennedy rozhodnutím, že v Americe řekl, že poletíme na Měsíc. A když si dneska zamyslíte, takže vaše používání mobilních telefonů a všech těch věcí, které dneska využíváte, jsou vlastně dány jenom díky tomu, že tenkrát padlo tohle rozhodnutí. To znamená, bychom si tady, nebo bych chtěl tady trochu se s váma povídat o tom, proč vlastně kosmické technologie, jaký organizace to jsou, to znamená pro Českou republiku je to hlavně spolupráce s Evropskou kosmickou agenturou a pak je to spolupráce s Evropskou unii a potom jaký prostředí v České republice je a jak se vlastně ty věci vytváří a co je vlastně možné tady všechno dělat. Když se podíváte na tady tenhle graf, tak vidíte, že v tom celém světě je to trochu špatně rozložené, to znamená náklady Ameriky jako takové jsou poměrně vysoké a pak přicházejí ostatní státy. A ta otázka vždycky je, proč vlastně to potřebuje. Samozřejmě, když byly ty diskuze o Galileu, tak si řekl, máme americký systém, proč děláme evropský systém, ale na druhé straně, když se podíváme, tak pro moderní hospodářství vždycky vzniká nějaká taková síla, která to vždycky posunuje dopředu. Měli jsme století páry, měli jsme naftu, no a teďka máme signál satelitové navigace. Proč to vlastně tak je? Když se na to podíváme, tak moderní hospodářství potřebuje, nebo stojí na 3 pilířích. Jedna věc je, že potřebujete vědět, kde se kdo nachází. To může být člověk, to můžou být věci, to můžou být lodě, to může být letadla. To znamená, potřebujete informaci vědět, kde to je. Další věc je, že potřebujete sledovat okolí, to je pozorování země, to znamená, potřebujete vědět, jaká je tam teplota, jaká je tam radiace, jestli je tam díra nebo není, to znamená mapy, digitální modely a podobně. A třetí pilíř je komunikace, to znamená, každá hospodářská jednotka potřebuje dneska tyhle 3 informace. A to je právě ten důvod, proč všechny hospodářské jednotky nebo útvary, to znamená Amerika, Rusko, Čína, Indie, Japonsko nebo taky Evropa, chtějí mít tyhle systémy samostatně, protože se nemůžou spolehnout na ty druhy. A to je ten důvod, proč kosmické technologie, které dneska mají pořád větší význam, budou růst a pokud Evropa by chtěla konkurovat Americe, Číně a podobně, tak musí mít samostatné věci, které jsou vlastně pro ně důležité. Tady vidíte přehled civilních výdajů v Evropě pro kosmické účely, to znamená, v Evropě většina těchto věcí dělá Evropská kosmická agentura ESA, pak jsou to národní programy, Evropská unie se začíná teď do toho míchat a zvyšovat ty věci, a pak jsou to věci jako OEMETSAT, to jsou vlastně to, co vidíte každý večer v rádiu nebo v televizi, to je počasí. To znamená, když se podíváme na to, co vlastně ty kosmické technologie přinášejí, tak je to skutečně potenciál s nejvyšší přidanou hodnotou. To znamená, že když máte materiálové náklady kolem 300 korun a tu jednotku můžete prodávat za 4 000 euro, tak je to asi segment, který má nejvyšší přidanou hodnotu ze všeho, co se u nás dneska vyrábí. Když to vychází z toho, že třeba když prodáváme lokomotivu nebo nějaké velké jednotky, tak stojí kilo železa za $520. Když děláte letadlo, můžete jít na $1000. Když děláte věci pro vesmír, tak můžete klidně jít na 10 000, $100 000 na kilo materiálu. A to je to, co vlastně Česká republika jako země, která nemá vlastní suroviny, velmi jednoznačně potřebuje. Pak jsou to výrobní programy a výrobní procesy, které vlastně ovlivňují určité věci, to znamená
lidi nemají strach sednout si do letadla, letět. To závisí na určitých procedurách, které říkáme management kvality. Tento management kvality, který je vypracován pro vesmír nebo pro letectví, se přenáší do jiných oborů. To znamená to, že dneska jsou určité věci, které jsou spolehlivé, které se dají zjistit, jak dlouho budou fungovat a podobně. To je vlastně ta metodika, která vlastně začíná pro vesmírné projekty, přináší se do letectví, pak je do automobilového průmyslu a podobně. To znamená, že tady vlastně se od těch vyspělých technologií učí ty normální technologie, jak by se to mohlo dělat optimálně a levněji. Samozřejmě to přímé spojení vědy a výzkumu s průmyslem je tady v tomhle segmentu o hodně vyšší, protože samozřejmě, když někdo něco chce dělat a má vysoké nároky na kvalitu, na přesnost a podobně, tak je tam to spojení s tím výzkumným světem trochu jináčí. Ten problém České republice zase je, že u nás vysoké školy jako a Akademie věd má trochu jiný odstup a nechtějí skutečně v těch praktických věcech s tím průmyslem přímo spolupracovat, protože samozřejmě, když se střílí raketa nebo dělá družice, tak jsou tam strašně tvrdý termíny a dodávky, lhůty a podobně. To znamená, že ten akademický život je o trochu lehčí, než skutečně držet termíny a vypracovávat určité věci. To znamená, že v tomhle máme velký problémy a doufáme, že se změní. Samozřejmě přináší kosmické aktivity nové pracovní příležitosti, zahraniční investice a je to taky otázka imidže. To znamená, že v České republice nemáme žádné velké firmy, které se do toho angažovaly s výjimkou Honeywellu a Logiky, jinak je to záležitost pro malý a střední průmysl, to znamená firmy kolem 100 lidí, 20 lidí, ale samozřejmě doufáme, že se do toho budou zapojovat taky firmy, které jsou silnější. Tady je taky ten problém jako v České republice, co si říkáme inovace. Ten problém inovace můžeme vidět vždycky ze dvou stran. Inovace je vlastně, máme dva druhy inovace. My máme takovou tu trvalou inovaci, to jsou něco takové jako zlepšovací návrhy, ale na tom segmentu asi moc neuděláme, protože to je vlastně to, co se dělá pořád. To znamená, když Škodovka vymění zadní sklíčka brzdových a udělá na brzdách udělení barvy nebo vymění volant nebo něco takového, tak je to, oni tvrdí, že je to inovace, ale moc velká inovace to není. Co by se potřebovali, je takzvaná nebezpečná inovace. To znamená, to jsou ty věci, které změní určitý směr. To znamená, když si vezmete příklady, byly třeba iPad, byly to určité věci, které jako přinesou do určitého segmentu úplně nové věci. A to je právě ten problém u nás, že by se měly tyhle nebezpečné inovace hodně víc podporovat, protože to jsou věci, které přinesou k tomu průmyslu a tomu národnímu hospodářství dlouhodobě hodně větší profity. Když se na to podíváte, tak třeba byly firmy, které v 90. 80. letech byly absolutně špičkové v technologii, digital equipment, Xerox a podobně. Dneska o nich nevíte, protože právě spoléhali na tu pozvolnou inovaci a pořád vylepšovali jejich modely a nebyli třeba ochotní, to byl právě problém firmy Digital Equipment, která jejíž šéf Ken Olsen tenkrát prohlašoval, on se nenajde ani jeden blázen, který by si vzal počítač domů. Ta firma absolutně řekla, nebudou personální nebo osobní počítače. Pan se spletl a jeho velká firma, která byla skutečně špičková, za 3 roky přestala existovat. To je právě PCčka, které přišly, byla ta nebezpečná inovace, protože to bylo něco jiného, než někdo očekával. A na to právě bychom se měli koncentrovat a tady tohle právě přináší kosmické technologie. Když mluvíme o těch kosmických technologiích, abyste měli představu, o čem vlastně jednáme, tak je to třeba pozorování Země. To znamená pozorování Země z vesmíru, částečně vidíte určité snímky, které jsou v televizi, když je počasí, to znamená, to jsou ty normální optické snímače, pak jsou radarové snímače, infračervené snímače, různé vlnové délky. Na základě těchto informací můžete dělat skoro všechno. Vy můžete kontrolovat, jestli
úroda je v pořádku, vy můžete kontrolovat stav dálnic, vy můžete kontrolovat, jestli je teplota nebo nebezpečí, že nějakých sesnů půdy a všechny tyhle věci. Vy můžete vytvářet nové mapy, digitální modely, všechny tyhle věci. Pak máme pilotované lety do vesmíru, my máme na vrchu ISS, to znamená, je to laboratoř, tam se zkouší nové materiály a podobně. Pak jsou to třeba výroba raket, v tomhle Česká republika momentálně ještě nespolupracuje. Pak je to navigace, k tomu ještě přijdeme. Pak jsou to věda ve vesmíru, to znamená, to je přímo ta věda, která se zabývá tím, že když to třeba erupce na Slunci nebo podobně, jaký to může mít vliv na zdraví, na všechny možné věci. A pak je to inženýrství pro vesmír, to znamená, jak budeme konstruovat naše družice, naše rakety a podobné věci, jaký budou mít zdroje, jaký budou mít součástky a podobně. Pak jsou to operace ve vesmíru a ochrana, to znamená, jakým způsobem postupuje při vytváření těch celých systémů a na druhé straně, co uděláme s těmi systémy, které tam nahoře zůstanou a už se nepoužívají. To už to možná taky párkrát slyšeli, že nějaký kousek může spadnout dolů nebo podobně. To znamená, tady to je velmi zajímavá věc i pro průmysl, Japonci chtějí dělat vesmírný vysavač, který by určitě díle dál, protože samozřejmě vesmír je sice veliký, ale když taková částka, která je velikostí několika gramů, letí 11 km za vteřinu, tak je to síla, která je asi stejná, když jdete ledničku a hodíte ze 100 metrového baráku dolů. Takže samozřejmě ty družice, které jsou teďka aktivní, začínají být ohroženy tím, že je tam šrot, který se tam pohybuje a může taky něco zničit. To znamená, to není jenom otázka toho, že by to mohlo spadnout na zem, ale je to otázka fungování těch družic, které tam dneska jsou. Technologie, integrované aplikace, to jsou všechno věci, které právě tady těchto věcech hrají velkou roli a právě ta komplexita těch úkolů, které právě jsou v kosmických technologiích, to je právě to, co přináší tenhle technologický postup, protože samozřejmě, když chcete stavět, já nevím, novou raketu, novou družici, tak to není jenom otázka nějakého průřezového, profilového zadání. Musíte vlastně udělat všechno, to znamená, vy musíte na termodynamiku, vy musíte umět vlastně všechny tyhle věci, které spolu souvisí a koncentrovat do velmi úzkého prostoru. A to je právě to, co vlastně přináší ty výsledky a taky potom, co my můžeme potom transferovat do jiných segmentů těch technologií. Když budeme o spolupráci s ESA, tak vidíme, že vlastně mluvíme o částkách, které ta Evropa do té ESA dává kolem 4 miliard euro ročně. A to rozdělení vidíte, že vlastně ESA není vědecká organizace, protože ten podíl té čisté vědy je tam velmi nízký, ale jako největší podíl je na ty rakety a na komunikaci a navigaci a podobné věci. To znamená, ESA je vlastně implementační agentura, která umožňuje evropským zemím společně něco dělat, na co by ty země jednotlivě neměly peníze. No, to znamená, to jsou právě ty rozdíly v tom budžetu, kterou má Evropa, nebo který mají jednotlivé země Evropy, a co má Rusko nebo Amerika. To znamená, že právě pomocí ESA se můžou země domluvit na nějaký program, který třeba umožní podíl na té ISS, na té kosmické stanici, nebo vyslání nějakých satelitů a podobně. To znamená, Česká republika jako člen EVY, my jsme zahájili tenkrát jednání v EVY v roce 2007. Bylo to na základě toho, že 2006 vláda rozhodla, že bychom chtěli získat tu Evropskou agenturu pro satelitovou navigaci a jako důsledek bylo, že jsme potřebovali určitý bezpečnostní smlouvy s Evropskou kosmickou agenturou. Nám se tenkrát podařilo ve velmi rychlé době, to znamená vstoupit během jednoho roku a koncem listopadu 2008 Česká republika byla člen ESA a už jsme jako spolupracovali v rámci ministerské konference, kterou ESA měla v Hágu. Tady vidíte na tom grafu, jak vlastně ESA
pracuje s těmi podíly, které členské země tam ukládají. Ten princip ESA je, že vlastně jsou dva druhy vkladů. Jedny jsou povinné příspěvky, které jsou vlastně vypočítávány z toho brutosociálního produktu. A ta druhá část jsou volitelné programy. To znamená, ty volitelné programy si každá země určuje podle toho, co se vlastně hodí k jejímu průmyslu a co by rádi dělali. Tady právě vidíte, že jsou země, jako třeba ta Belgie, která má ten povinný vklad 17 milionů, ale do těch volitelných programů dává 181 milionů v roce 2009. Minulým roku se to nezměnilo. To znamená, že to je právě možnost ovlivňovat vývoj vlastního průmyslu tím, že dostanu tyhle zakázky. ESA pracuje na takzvaném principu georeturn. To znamená, když do těch volitelných programů dám 100 milionů, tak se mi 96 milionů vrátí v zakázkách. Ale ty zakázky nemám automaticky, ty si musím vybojovat v určitým konkurenčním boji. To znamená, já se musím starat o to, aby ten průmysl, který chce ty zakázky, byl tak dobrý, že je dostane. V případě, že by nebyl schopen, tak máme problém, protože ESA je založena na takovém principu, jak říká pan generální ředitel. Šťastný člen ESA je ten, který vyčerpá ty peníze, které tam vložil. To znamená, že tady tohle to právě je takový model, jak se dá zvyšovat úroveň průmyslu, a když se na to podíváte z hlediska třeba Španělska, která jako dneska má pořád rozpočet než kolem 500 milionů euro, tak před 30 lety nebo 25 lety ve Španělsku nebyl žádný průmysl. Měli tam jednu leteckou fabriku, kterou postavil ještě Hitler, když se bojovalo s Frankem. A dneska Španělsko je po Itálii země, která má vyvinutý letecký průmysl, kosmický průmysl, Španělé mají vlastní satelity a podobně. To znamená, Španělé jsou vlastně příklad na to, jak se určitá průmyslová strategie dá velmi dobře vyvíjet. Tady je příklad, tam to pro vás není tak zajímavý, co se tam přesně dělá, tady je vlastně příklad na ty volitelné programy, to znamená, že Česká republika zase existuje tady určitý prostředí, tomu ještě přijde, kde se vlastně přemýšlí o tom, které programy by byly dobré pro Českou republiku. Artes programy, to je komunikační programy, pak jsou to technologické programy a pak jsou to programy, které vlastně třeba Prodex je spolupráce s vysokými školami a s akademií věd, se staví experimenty a podobné věci, které jako potom slouží vědeckým účelům. Samozřejmě nemůže ten budget, který má Česká republika, srovnávat s jinými zeměmi. My platíme dneska kolem 7 milionů euro za ty povinné programy a kolem 700 milionů dneska přijdeme na ty volitelné programy, což jako pro Českou republiku je pěkný začátek, ale v minulém roku stoupilo třeba Polsko a ti začali u 60 milionů. Je to velká země a mají k tomu jiný přístup. Co se týče té spolupráce s ESA, tak jsou to taky jiný úkoly, který ESA má, to je technologický transfer. To znamená, úkolem ESA taky je, že ty věci, které byly vyvinuty pro vesmír, by se měly používat pro jiné věci. To jsou ty tradiční poznatky, jako ten suchý zip, nebo teflonová pánvička, nebo podobné věci. Ale ono je těch věcí strašně moc, protože to už jako nikdo nekontroluje. To znamená, že ESA má zvláštní oddělení, kde jsou lidi, kteří nabízejí těm členským zemím vlastně, aby ty technologie, které jsou koncentrovány v těch výzkumných ústavech, který ESA má, jedna z nich je ESTEC v Holandsku, aby vlastně byly používány pro něco jiného. Třeba potravinářský průmysl jsou používány senzory na měření kvality a ve všem možné. To znamená, tady to je strašně důležitý. Česká republika se dneska velmi intenzivně pokouší, aby jsme tady tyhle věci dělali společně. Pak je to druhá věc, a to jsou takzvané inkubační centra, to znamená Business Inkubační centrum ve spolupráci s ESO, která právě umožňují mladým lidem nebo lidem, kteří ukončili studium a během studia dostali nějakou myšlenku, co by mohli realizovat, aby
aby se vlastně zúčastnili tady těchto věcí, to znamená, pokud dostanete nějakou geniální myšlenku, že byste něco mohli dělat pro vesmír, tak se můžete do toho střediska přihlásit, tam máme jako zajistí místnosti a přístroje a všechno možné a máte půl roku až rok čas něco vyvinout tak, aby se to dalo dělat. Tady existuje určitá spolupráce mezi těmi centry a my doufáme, že od příštího roku v Praze inkubátor pro ESO začne fungovat. To znamená, že bychom ty nutné práce jsme právě ukončili před jedním měsícem. Abyste věděli, jak to třeba pracuje, tak náš nejbližší inkubátor je u Mnichova v Oberpfaffenhofenu. Tam vidíte, že vlastně budgetem kolem 10 milionů euro se dají dělat takové věci, že v Bavorsku vycházejí asi tak 10 až 15 firm ročně mladých. Tam se to hodnotí tak, že ta firma musí přežít 3 roky a mít 10 lidí a pak se započítává, aby to nebyly nějaké krátkodobé záležitosti. A jako je to velmi dobrá věc a jsou tam velké úspěchy, to znamená, že to je ta výhoda toho, když se hodnotí podpora průmyslu v tom, kolik nových firm se vytvoří. My máme ten problém, že když se zeptáte dneska na Czech Trade, na Czech Investu nebo na ministerstvu průmyslu, kolik vlastně firm se vytvořilo, tak neexistují žádné statistiky. To znamená, ta metoda měření toho úspěchu je tady těchto věcí velmi důležitá a my chceme s tím Bavorskem velmi intenzivně spolupracovat a taky bavorská strana přislíbila, že nás bude při vývoji toho inkubátoru podporovat. To byla spolupráce s ESO, když se podíváme na ten základ té spolupráce s Evropskou unii, tak máme vlastně, jak byl ten celý vývoj, tak před 20 lety vlastně v té Evropě byla jediná organizace, která se zabývala vesmírem, a to byla ta Evropská kosmická agentura. Vzhledem k tomu technologickému a jinému vývoji, tak Evropská unie zjistila, že vesmír je strašně důležitý a dělala se bílá kniha o vesmíru, pak se udělali určitý projekty a dneska máme vlastně 2 velké projekty, to je Galileo, ten další projekt byl vlastně Copernicus a SST, to je vlastně teď ten projekt, který se bude zabývat tím vesmírnou tříští nebo šrotem, to je jedno, jak to říkáte. Co se týče Galileo, tak Galileo je navigační systém, který bude mít, když bude hotov, 30 družic, který umožní vlastně kontrolovat pozici nebo získávat pozici, kde se určitý přijímač nachází. Ten zásadní rozdíl proti GPS je, že Galileo není vojenský systém, Galileo je civilní systém a Galileo má takzvanou integrity funkci. To znamená, že ta integrity funkce kontroluje tu činnost toho systému přímo v tom systému. To znamená, že normální GPS, to je jako když posloucháte rádio. Informaci dostanete a co si s ní uděláte, to je váš věc, ale není tam žádná garance, že ta přesnost nebo že ta pozice, kterou jste zjistili, že je přesná. To jako Američany vůbec nezajímá, oni dali možnost to využívat, ale nejsou žádné garance. To znamená, tenhle systém se nedá používat pro veřejnou dopravu, ten se nedá používat pro letectví, ten se nedá použít pro dopravně relevantní věci. Z tohoto důvodu mají Američani svůj zpřesňující systém, který se jmenuje VAS. V Evropě se udělal systém EGNOS, který umožňuje třeba certifikované přistávání letadel nebo použití v dopravě jako vlaku a podobně. A Galileo jako systém má tuhle funkci už přímo zabudovanou. To znamená, použitím Galilea máte hladinu Safety of Life a tam je právě přímo už ta možnost, že je to kontrolované, to znamená, když to se jednoduše představíme, ten pilot, když chce přistávat, má tam kontrolní lampičku, když svítí zeleně, tak se plně může spolehnout na navigační systém. V případě, že svítí červeně, tak ví, že navigační systém má nějaký problém a musí přistávat, jak přistává do dneška. Takže to jsou ty věci, to znamená,
konkurenční systémy, nebo já bych to nazval konkurenční systémy, to jsou vlastně doplňující systémy pro Galileo, jsou GPS, Američani plánují nový systém navigační od roku 2025, to je GPS 3, GLONASS Kompas je čínský systém, GLONASS je ruský systém a mezi státy vznikla domluva, že na té public, na té veřejné úrovni, to znamená to, co vy normálně znáte v autách, nebo když děláte geotracking nebo něco takového, jsou tyhle systémy de facto kompatibilní. To znamená, že v okamžiku, že budeme mít GPS, že budeme mít Galileo, že budeme mít Kompas a GLONASS, takže máme tu výhodu v tom, že máme v orbitu přes 100 satelitů, které se vzájemně doplňují. To znamená, proto, abyste mohli určovat polohu, potřebujete 4 satelity, příjem ze 4 satelitů, no a tím pádem, že jich bude 100, jich máte dneska 24 a někdy už jsou problémy hlavně v městech nebo v lesech. Když bude 100 satelitů, tak máte skutečně zajištěno, že ta navigace bude fungovat a že bude přesná. Tady vidíte ten vývoj trhu satelitové navigace a které vlastně oblasti v té satelitové navigaci jsou vlastně. To znamená, že mobilita a doprava, to jsou vlastně ty hlavní oblasti, kde se využívá satelitová navigace. Samozřejmě doprava letecká má určitou velkou část a pak je to přesné zemědělství. To znamená přesné zemědělství, znamená využití nejenom té satelitové navigace tak, aby vám ty traktory po tom pole jezdily sami, ale znamená to taky, že když to spojíte právě s těmi výsledky pozorování země, tak můžete třeba vyhodnotit stav těch rostlin na tom poli tak, že můžete přesně dávkovat hnojivo na té celé ploše tak, abyste to nepřehnojili, abyste přesně dávali tam, kde to je, protože můžete udělat snímky z vesmíru, kde vidíte přesně, jak se ty rostliny chovají, kde jsou zaostalí, kde rostou hodně nebo kde je vlhko. Tím pádem to můžete jako využít a používat. Tady tohle už se velmi používá. Samozřejmě v České republice nejsou takové ty velké lány, i když máme velké lány, ale třeba tohle v Americe je velmi zajímavá věc a české firmy se na tomhle podílejí a my patříme k pár zemím, kde vlastně už technologicky se vyrábíme přístroje, které se montují do těch traktorů a podobně. Teď trochu odbočím k tomu sídlu GSA, to znamená, Česká republika od roku 2006 do roku 2010 usilovala o řídící centrum a administrativní centrum pro Galileo. No se nám to podařilo, všichni byli mírně překvapeni, ale v roce 2010 na podzim ministerská rada Evropy to schválila, pak jsme to jako vybudovali a minulého roku jako září minulého roku v Praze sídlí vlastně GSA, to znamená, teď už to není jako Galileo Supervisor Authority, teď se jmenuje Evropská agentura pro GNSS a dneska už tam pracuje kolem 150 lidí a je to vlastně úloha, kterou GSA má, je řídit ty věci tak, aby když Galileo bude funkční, to znamená během 1 až 2 roku, aby skutečně ty uživatelé byli na to připraveni, aby byly všechny smlouvy udělány, akreditační dokumentace, marketing a všechny tyhle věci. To znamená, pro Českou republiku má to určitý výhody. To bylo zřejmé z toho, že o tuhle agenturu se ucházelo 11 jiných zemí, začínají Německem, Anglii, Francii, Itálii, všechny technologicky vyspělé země chtěli tuhle agenturu mít. Nám se podařilo, jsme ji dostali a samozřejmě je to pro Českou republiku velká image. Třeba v příštím roce v červnu bude tady skoro 4denní konference, která bude mít kolem 1000 lidí, to znamená Space Solution Conference, kde vlastně přijedou všichni experti na tyhle věci do Prahy. Dneska jako většina jednání, které dělá Evropská komise s Američany nebo s Rusema na oblasti satelitové navigace už v Praze probíhají. To znamená, je to taky možnost pro české firmy a my děláme společně s Ministerstvem dopravy
Space Industry Day, Galileo User Forum a ostatní akce, kde vlastně průmysl má možnost se informovat a GSA vlastně je informační zdroj, který je velmi dobrý. Takže to je právě to, co právě Českou republiku posunuje trochu jinam, než to bylo dřív, protože my máme informace a informace to je vlastně to nejdůležitější. Tady máme právě ty evropské projekty a Copernicus Masters a Galileo Masters jsou speciální soutěže, které vlastně byly vytvořeny i za účastí České republiky, to znamená, jednou za rok je vyhodnocování určitý soutěže, která probíhá hlavně pro mladé lidi, to znamená, jsou hodnoceny všechny nápady, které můžete mít, vás třeba může napadnout, co by se dalo dělat u satelitové navigace, co by se dalo dělat s pozorováním země, nemusí to být nějaký technický, hodnotí se ty nápady. No. A teďka příští týden bude zase vyhodnocení českého pola, to znamená, že vy přijdete s něčím, tady přijde příklad, co by se dalo dělat a můžete vyhrát, ceny jsou dneska přes 1 000 000 euro a je to velmi zajímavá věc a je to hlavně věc, kterou je zajímavá pro mladé lidi a nemusí to být technicky. Tady právě je přehled, to je ta Galileo Master, dneska vidíte, kolik je 7 000 účastníků, 25 partnerů a jsou skutečně určitý oblasti, kde se to skutečně vyplácí, to je právě zemědělství, to jsou právě speciální věci, ale jsou to taky oblasti, kde to člověk ani neočekává. No, tady vidíme, kde vlastně jsou ty hlavní věci, třeba transport vozidel na letišti, všechny možné věci, co vás napadnou, a to je právě to zajímavé. A zajímavé u toho taky je, že ty velké firmy, které vlastně někdy nejsou schopny jejíma vlastníma zaměstnanci udělat nějakou zajímavou inovaci nebo nové věci, právě tyhle soutěže velmi podporují. A na základě těchto věcí potom ti lidé, kteří si to vymyslí, mají taky otevřený dveře pro ty velké firmy. Tady je třeba příklad, co vyhrál v České republice, a to je vlastně náramek pro dětské epileptiky. To je věc, která vlastně na první pohled nevypadá nějak, že by to bylo něco zvláštního, ale je to velmi chytrá věc, protože jako ve spolupráci s lékařem bylo zjištěno, že když malé dítě má dostat záchvat, tak už hodiny před tím jeho pohyby nejsou koordinované. To znamená, že to dítě začne mít určitý takový cukavý pohyby. A na základě tady tohohle senzoru, který dovede vyhodnotit tu kvalitu toho pohybu toho dítěte, která přesně zjistit, že v určitým časovým úseku může nastat epileptický záchvat. To znamená, to si můžete představit, jak třeba rodiče, kteří mají dítě, které má epileptické záchvaty, a jde do školy, jak mají pořád strach, že se mu to někde stane na cestě, že se něco stane a podobně. To znamená, tady tahle malá mašinka umožní těm rodičům to, že v okamžiku, že se tenhle záchvat blíží, že dostanou SMS-ku, řekne, ta SMS-ka jim říká přesně, kde to dítě je a oni na to můžou reagovat. A vědí určitou, mají taky predikci toho času, že za 2 hodiny se něco stane. To jsou věci, které jako můžete dál dívat třeba na staré lidi, kteří se vzdálí z nějakého domova důchodců, tak vám můžou udělat určitá ochrana hranice, když v okamžiku, že překročí nějakou hranici, tak ten ústav dostane okamžitě SMS-ku a řekne pan XY šel do hospody, ale už je za tou hranici a podobně. To znamená, tady tohleto, ta fantazie tady nemá hranice, co si jako můžeme vymyslet. To je právě dobré, že se o tom povídáme a že jako někoho něco napadne a může udělat velkou díru do světa. To je, co se týče Copernicus, tak je to přesně stejně, protože, jak už jsem říkal, jedna věc je vědět, kde jste, ale na druhé straně potřebujete taky vědět, že děláte v temnotě krok, jestli spadnete do díry, nebo jestli je tam voda, jestli je tam horko a všechny tyhle věci. A tady zase Copernicus je, dřív se to jmenovalo GMS, to znamená Global Monitoring Environment Security. Dneska se to z nějakých důvodů pojmenovalo po Kopernikusovi a je to program, který zase umožňuje
zkoumání té země a okolí země. A je to zase šance pro mladé lidi v tom, že vlastně ty data, které jako přicházejí z těch různých družic, ty jsou k dispozici pro výzkumné a vědecké účely zdarma. To znamená, že když dneska při té modernizaci, kterou máme, máte doma výkonný počítač, PCčko, tak si můžete začít přemýšlet, jaký děláte algoritmy. A ty algoritmy můžou být velmi jednoduchý a velmi zajímavý a můžete se třeba vám podařit jednu věc. Jsou třeba, když máte obrázky, já nevím, zase třeba přesného zemědělství na různými vlnovými délkami, tak se vám najednou může zjistit, že když máte nějakou rostlinu a to třeba má plíseň, že ta plíseň je vidět pod ultravioletem světlem úplně jinak než pod infračerveným a můžete vycházet najednou z toho vypočítat určité věci a podobně. To znamená, přesně stejně můžete, já nevím, kontrolovat sluneční elektrárny, můžete dělat všechny možné věci, zase fantazii, nejsou dány žádné hranice. A to jsou právě šance jako pro mladé lidi, kteří skutečně na tomhle segmentu můžou dostat skoro všechny informace, protože ty informace jsou skutečně k dispozici. Česká republika jako taková, tak vlastně se může být hrdá na určitou historii. To znamená, my jsme v těch 60. 70. letech tenkrát zahájili a to byl Remek a Interkosmos a tyhle věci, které se u nás dělaly. A právě já jsem se vrátil před sobotu ze startu té družice Swan, která se jako startovala v Pleseku minulý týden. Ano, a tam jsou právě české mikroakcelometry, které se od roku 1991 vyvíjely v různých vědeckých organizacích. A tam můžeme jenom říct, že je to velmi smutné, že jsme vyrobili přístroje, které teďka jsou na běžné dráze a na straně vědecké podpory nebo Akademie věd to nemá už nikdo zájem. Takže my jsme vlastně vyhazujeme naše investice, které jsme v minulosti udělali a nejsme schopni v těch věcech pokračovat. To znamená, doufejme, že se na tomhle něco změní, ale tady můžeme říct jednu věc, tradice v České republice existuje know-how, existuje hodně věcí, které by se tady dali dělat, jenom ten problém je, že na to nejsou prostředky a ty prostředky, které na to jsou, tak se hádají určitý ministerstva, kdo je vlastně za to zodpovědný a nejsou ty prostředky nasazovány efektivně. My jsme měli takzvaný kompetenční spor, který běžel od roku 2007 a to byl vlastně spor mezi ministerstvem dopravy a průmyslu a mezi ministerstvem školství. Ministerstvo školství, který považuje kosmický, oni říkají kosmonautika jako vědu, jako nechtělo akceptovat, že je to vlastně průmyslová disciplína. To znamená, že pro ně je to určitá akademická záležitost a jsou šťastní, když nějaký vědec napíše strašně krásný pojednání, který mu zveřejní Nature a tím to pro ně končí. My jsme byli toho mínění, že český daňový poplatník, když už do toho dává peníze, by taky měl mít něco zpátky. A to je právě ta inovace, to je právě ta konkurenceschopnost toho průmyslu, to jsou právě ty výrobky s přidanou hodnotou, které naše firmy umí dělat a právě to byl ten boj, který skončil někdy v roce 2011 rozhodnutím politickým, že koordinaci všech kosmických aktivit v České republice bude dělat ministerstvo dopravy. Samozřejmě ten boj není ukončen, pořád jsou partizáni, kteří by to chtěli změnit, ale co se docílilo toho, že na základě usnesení vlády se vytvořila koordinační rada pro kosmické aktivity, kde vidíte, že jsou všechny relevantní ministerstva dohromady, že jsou tam poradní orgány. A co se tím získalo je, že vlastně tahle rada, která zasedá každý měsíc, každý 2 měsíce, všichni lidi dostávají stejné informace. A už jsme
jsme zase u toho, že je to strašně důležité, aby byli všichni informovaní. To znamená, všichni lidé, kteří mají v České republice zájem, můžou si vyžádat na ministerstvu dopravy podklady, můžou dostávat zprávy z téhle komise a můžou to ovlivňovat. To znamená, že my máme právě takzvaný Český kosmický portál, který je na stránkách ministerstva dopravy, kde vlastně se můžete informovat o všem, co se dělá. To znamená, jsou určitý projekty v rámci ESE, jsou projekty v rámci Evropské unie a jako všechny informace jsou k dispozici na webových stránkách ministerstva dopravy, včetně národního programu nebo plánu, který se vlastně vytvářel v letech 2007, 8, 9, kde vlastně je zmapováno všechno, co se v České republice dělalo, bude dělat, mělo by se dělat a které jsou problémy a návrhy, jak by se to mělo dělat. K tomu patří ještě realizační plán. Tento plán se bude teďka obnovovat, ale když někdo by měl zájem o určitě věci, které se tady dějí, myslím, že tam najde dostatečné množství informací. Základní pilíře těch kosmických aktivit, jak jsem říkal, nejvyšší prioritu má Evropská kosmická agentura ESA. Znamená, my jsme vlastně vstoupili 2008, teďka bude končit takzvané přechodné období, které trvá 6 roků. To znamená, těch 6 roků slouží k tomu, aby skutečně ta země, která přišla, se do těch procesů plně mohla zapojit, aby se ten průmysl vlastně aklimatizoval. Jenom pro zajímavost bylo, že když jsme v roce 2008 vstupovali, tak ta absorpční schopnost českého průmyslu byla už tenkrát hodnocena výše než absorpční schopnost Řecka a Portugalska. To znamená, my jsme skutečně začali velmi dobře. Co se týče evropských projektů, Galileo, to je náš punkt, který díky GSA můžeme skutečně velmi dobře s ním jednat a my máme skutečně dneska víc průmyslu, který začíná v tomhle segmentu pracovat. Později Kopernikus, byly tady určitý problémy, že máme poměrně průmysl, který pracuje co pozorování země ne tak optimálně. Bylo to zaviněno možná tím, že firmy, které tady byly, měly určitý monopol a určité instituce nebyly ochotny to rozšiřovat. Doufám, že se tohle bude měnit. A samozřejmě, na čem pracujeme, a to jsou bilaterální dohody. My máme dohodu s Francií, my pracujeme na dohodě s Německem, existuje návrh dohody z JAXA, to znamená Japonská kosmická agentura, Brazílie, NASA. To znamená, v těchto segmentech samozřejmě spolupracujeme, i když je to, co se týče těch možností a kapacit, trochu problematické, protože samozřejmě dneska německá kosmická agentura DLR má 1 200 000 euro rozpočet, a když my to spočítáme, tak my jsme tak 20 milionů, 30 milionů euro dohromady, takže to je bědný rozdíl, no, ale musíme se snažit. Prostředí v České republice, co jsou silné stránky těch kosmických technologií, to je samozřejmě přidaná hodnota výrobku, technologická úroveň průmyslu, úroveň vzdělávání. Ten problém je v tom, že potřebujeme speciální vzdělávání na určité věci, diskutujeme o toho postgradiální studium, to znamená, ona to není jenom otázka technologických nebo technických oborů, tam se musí dělat hodně, tam je třeba taky propagace, marketing, tam je taky ten vliv, který jako ten technologický vývoj na ty země má. To jsou všechno věci, kde jako se musí dávat na to pozor. Slabé stránky v České republice je skutečně to, že když někdo začne kosmonautiku chápat jenom jako vědu a ne jako biznis, tak se dostaneme do určitých problémů. Předsudky, neinformovanost, nedostatek kvalifikovaných pracovníků, to jsou věci, které jako se pokoušíme nějak řešit. Koordinace, samozřejmě bychom byli rádi, kdyby se nám podařilo udělat nějakou národní kosmickou agenturu. V programu reform této vlády je to vlastně tam napsáno, pokoušeli jsme se o to,
měl být poslanecký návrh v parlamentu, ale tato vláda skončila, jak skončila, to znamená, že se nám nepovedlo prosadit, budeme dále bojovat. Rizika jsou, že skutečně na základě šetření se nezvládnou určitý podmínky a určitý sliby, které jsme udělali a naši partneři s náma nebudou v budoucnosti tak spolupracovat, jak byly určité věci dohodnuty. Ale momentálně nehrozí, protože jako vypadá to tak, že jsme rozpočet na rok 2014 zachránili, ale uvidíme, jak to bude dál. To znamená, že ten problém České republiky jako takový je nestabilita politického prostředí jako taková. Když já od roku 2006 právě dělám v těchto věcech, tak musím přiznat, že už teď přijde 4. vláda, 9. ministr dopravy a 15. náměstek. Když si počítáte na ty roky, tak je tam vlastně doba, že 3-4 měsíce máte náměstka. To znamená, teď si představte, že musíte spolupracovat v zahraničí. Vy tam přijedete s náměstkem, on tam něco naslibuje, oni za měsíc zavolají nebo chtějí nějaký výsledek a vy můžete sdělit, že sice je to krásný, ale pan náměstek už tu není. To znamená, že tady to je skutečně největší problém, protože když se podíváte na německé složení ministerstev nebo vlády, tak mají rozdíl mezi parlamentárními jako sekretáři nebo náměstky a těmi úřednickými a ti úředníci, kteří dělají právě věci, které jsou spíš stabilní, ti tam zůstávají 15-20 let, to znamená, že tam je kontinuita. A to je u nás největší problém, protože každá změna přinese zpoždění, musíte vždycky začít ty lidi přesvědčovat a nikdy nevíte, jestli ten člověk to chce dělat nebo nechce. To znamená, tohle je velká průta České republiky, českého hospodářství a českého průmyslu. Co se týče těch aktivit, tak tady je výběr několika firm, které skutečně mají dneska dobré jméno. Když se podíváme třeba na firma Frentech, tak to je firma, která před 2 rokama dostala od nás možnost spolupracovat s takzvaným prime kontraktorem, to znamená prime kontraktory, to jsou ty špičkové firmy, v Evropě máme asi 3 velké, je to EADS Astrium, je to Thales Alenia Space, nebo je to OHB, které jako mají 10 000, 15 000 lidí a pracují právě v těchto jenom speciálně kosmických záležitostech. A ta firma Frentech vypracovala určitou studii na mechanismus rozbíjení slunečních panelů, který se minulý rok jako zakázka uskutečnil právě ve spolupráci se Thales Alenia Space. A je to výroba pro 80 satelitů americké firmy Iridium Next. To znamená, to jsou komunikační satelity, které vytvářejí komunikační síť mobilních telefonů, ale přímo na satelitové bázi. No a to jsou zakázky, které pak už jsou pěkné, to jsou zakázky kolem $3 milionů. A tahle firma se během těch 2-3 roků dostala mezi 3 firmy ve světě, které jsou schopny tuhle věc řešit. To je právě to, co chceme, aby české firmy se do toho dostaly, protože řešit problémy vesmírné mechaniky to není tak jednoduché, protože platí trochu jináčí zákony než na Zemi. Tam není přitažlivost, to znamená, když něco děláte, tak to musí pracovat trochu jinak než v pozemních podmínkách a musíte té firmě garantovat, že ten sluneční panel se rozbalí. Když ten sluneční panel nerozbalí, tak ten satelit je šrot, to nemá žádnou energii. Takže to jsou kritické záležitosti a když se ty firmy dostanou do téhle úrovně, tak se nemusí mít strach o svoji budoucnost. Co se týče těch určitých sdružení nebo organizací, máme Českou alianci, Vesmírnou alianci, my máme asociaci leteckých výrobců a my máme sdružení dopravní telematiky. To se můžete podívat na internetu, tam jsou ty firmy, tam najdete informace o firmách, v případě to někoho zajímá. A tam jsou taky určitý věci, co by do budoucna chtěli dělat. A myslím, že tímhle bychom mohli skončit, jestli máte nějaké dotazy, tak vás chtěli. Jaká je kompletní názor naší práce? Mojí práci. Ano, tak já jsem byl vládním zmocněnec pro kandidaturu
2006 do roku 2012, to jsme zvládli, ta kandidatura prošla, teď jsem vládní zmocněnec pro spolupráci s GSA, to znamená, když GSA něco potřebuje, tak mě obrátí, já s tím musím pravidelně konzultovat a musím to přenést na ty ministerstva nebo na ty instituce, které spolupracují. Jsem vedoucí delegace České republiky do Evropské kosmické agentury a jsem vlastně člen toho koordinačního výboru ministra dopravy a mluvčí toho výboru. Takže to jsou ty věci, které já dělám. Další otázky? Všechno jasné. Jak jste se takovéhle práci dostal, nebo co jste dělal pro to, abyste se dostal přímo k kosmonautu, což to neví? No tak já jsem se k tomu dostal trochu divně. Já jsem vlastně v roce 69 jeden mojí minulosti byl donucen díky sovětským přátelům opustit Českou republiku. Studoval jsem v Mnichově a když jsem končil jako studium, tak jsem právě dělal diplomovou práci na německém institutu. No a pak jsem se udělal jako firmu a do roku 90. roku jsem se vrátil, ale pořád jsem pendloval mezi Německem a Českou republikou. V 2003 jsme tady založili první takovou organizaci, která se zabývala vesmírem. No a pak, když přišla nová vláda 2006, tak se jim podařilo přesvědčit ty lidi, že bychom měli dělat tu kandidaturu. Na základě toho, že jsme udělali tu kandidaturu, tak jsem se přestěhoval z Mnichova do Prahy a začal jsem to dělat jako full-time basic, jako kandidaturu. Takže já jsem první vesmírný projekty dělal od roku 73, takže jsem měl tu výhodu, že jsem hodně lidí znal a hodně měl spojení v zahraničí. Je možná se český kosmonaut dostal do vesmíru? Jasně, podívejte se na stránky ESY, tam je výběrová kampaň, jako, tam je přesně napsané, co musíte dělat, kdy bude další termín, všechno. Ale když se tam třeba v nejbližší době je tak nějaký kandidát třeba z České republiky? Jsou lidi, jako tam jsou dvě možnosti. Jedna věc je v Americe jsou určitý kurzy a jedna věc je evropský kosmonaut. Samozřejmě ten problém bude teď trochu jináčí. Ono se trochu ta věc rozděluje v tom, že když se podíváte na vývoj v Americe, tak do dneška to bylo tak, že všechny ty kosmické aktivity byly vždycky státní záležitosti. A když se podíváte na financování nebo na ESU, tak jsou to vždycky státy. V Americe vlastně ten vývoj dostal úplně nějaký jiný směr, tam máme sice názvu, ale když se podíváte, tak máte už dneska v Americe asi 4 nebo 5 soukromých společností, které říkají, my vyrábíme naše rakety, vyrábíme naše možnosti, ty chtějí dělat turistické lety do vesmíru a je to úplně jináčí bázi, co znamená, že Amerika má možnost financování kosmických projektů bez státního podílu. To znamená, že vlastně Američani budou mít brzo, pokud to bude tak vyvíjet, ten segment, kde vlastně soukromé firmy budou hledat piloty raket, budou dělat, já nevím, všechny tyhle věci úplně na jináčí bázi. U nás je to vlastně pořád je to státní segment. To znamená, de facto, když se podíváte, tak evropský kosmonaut je úředník. Takže to je rozdíl a to bude zajímavá věc, jak se to bude vyvíjet, protože samozřejmě ta konkurence bude trochu jináčí. Dneska se už vlastně bavíme o tom, jaký náklady jsou na vynešení jednoho člověka do vesmíru. No. A teď ta otázka je, jak se to bude řešit. To je přesně stejná jako ta diskuze, jestli má lítat do vesmíru člověk, nebo tam má letět robot. To je diskuze, která je nekonečně dlouhá. Já Já bych řekl, že samozřejmě robot
může udělat určitý práce, určitý výzkum a všechny tyhle věci, ale samozřejmě to, že tam je člověk, tak to je vlastně taková ta korunovace něčeho, protože tam tady nejde jenom o to zjistit, jaká je tam teplota, ale taky ty dojmy, taky ty pocity a všechny tyhle věci. Tak pokud nejsou žádné dotazy, tak my vám poděkujeme. Já děkuju taky a doufám, že to někoho třeba zaujalo a začne se taky pokud tím zabývat.